Haló, zastihli jste nás v náladě na bodě mrazu. Život. Točím dokument o kamarádech, ale vlastně je to o lidech, co se snaží najít vlastní identitu, aniž by se upínali k nějakým vzorům nebo hrdinům, nebo například k Schwarzeneggerům. Myslím, že tvoji kamarádi se k tomu hodí. Jsem si jistá, když dostaneme k nejvyššímu soudu dvě ženský, nejméně jedna se do tebe zblázní sami. Práce. Přišla jsem o práci. Co si tak hrnajít místo burgera mě? Řečnila jsem za naši univerzitu. No, to do své žádosti psát nemusíš. Máte představu, co obnáší být pokladní u Wienerschnitzel? U nás jasná páka, strava pro chlapáka. Kamarádi. Hrnek kafe, trochu si pokecat. Ty, já a $5. Máš recht. Je podivín, je cvok, je bordelář a noční můra. A já s ním ještě nespala. Láska. Jsi věřící? Nejspíš jsem nepraktikující žid. A já nepraktikující pana. Okouzl tě svými mimořádnými znalostmi o minerální vodě? Není žádný snob. Co tě žere, no? Žere? Ty si najednou hraješ na kluka, který žádlí, ha? Čau. Vypadáš nádherně. Vypadáš jako... Obrus. Bolestná realita. Bolestná realita. Myslím, že moment byl dostatečně zachycen.